teď Jarušek. No a hned je z toho velmi ošemetná Šarvátka před brankou. Jarušek si s Kotvanem chce ještě vyříkat celou situaci. No ale tady je Pikard, který Kotvanovi dává co proto a je teď k nezastavení. Pikard je hodně nazlobený, rozhodčí mají co dělat, aby ho odtrhli od Kotvana, který už leží na zemi. Ještě se tam pošťuchují další hráči. Žižkovi se hodně nelíbí, že už tam Kotvan leží a přesto do něj Pikard buší jako do festuňku.